Zdravíčko, zdravíčko, dobrý večer. Čau, krdzdrc. Jak se máme? Zdravíčko, zdravíčko. Ježiši, děkuji za lidiče. Děkuji za klobou. Děkuji za miluji tě, lidičky. Zdravím. Lidičky. GTčko, vítám tě, zdravím tě. Děkuji za klobouk a za... Co bylo to? Zamiluji tě, co je mi jebe. Čau, ahoj, zdravím. Jak se máte? Jak se máte? Co je u vás nového? Co se událo za ten pracovní den? Yeah. Pondělně, ale pivně. První den dovolené, trochu jsem se nudil. Ty krásu. Ty vole, co to je? Všichni máte dovolenou. Zelení má dovolenou. Kratzdarc má dovolenou. A hromada lidí kolem mě si vzala dovolenou. Já vůbec nevím, čím to je, nebo co se sakra děje. Ale prostě nejenom všichni mají dovolenou. Já kdybych měl dovolenou, abych věděl, co dělat. Ale já budu mít. Již brzy. 17. Tak je, teďko ty děláš i víkendy. Ty jsi nečetl ty moje storky? A kde bych je mohl číst? Jako na Discordu? Asi ne, protože já tam za stolik nechodím. Tady? Počkej, jako kdy? Spíš normálně dělám hovno. OK. Zelení, nazdar. Já tě zdravím. Včera. Jo, včera. Jo, počkej, no vidíš, já na to zapomněl, počkej. No takže jsi nikde nebyl, nebo jak to dopadlo? Řešil jsi to? Řešil? Nebo nic? Já jsem si říkal, že na tohle bych mohl... Ty vole, a teď jak to udělat? A to seru. Kafe se připojí později, že mu kazím plány? Ty vole, krafák nestreamuje a já mu kazím plány? Opravdu? Je to takhle divoký? Mám čas do 10. teď jsem na... Jo, chápu. A kde jsi? Ahoj Polárkáči, já tě vítám. Vítej zde. Koukám, že ta hudba hraje pořád dost nahlas. Já ji tady sotva slyším. Takhle by to stačilo. Doma v posteli, tomu říkám dovolená. To můžu. To velmi můžu. Zelení vytvořila nový výtvor. A behold, tady je. Tady je. Divočák jeden. Ty vole, by bylo dobrý, bychom se na něj mohli dívat tak jako zbyli zonka. Tak ho tam zkusíme prcnout. Harry High Final. Zelení, já ti budu věřit. Nazvu ho Final. Kete, proč jsi smazal svoji vlastní zprávu? Tenhle nelítá? No ne, ten nelítá, ano, správně. Ten nelítá, on nemá lítat. To je v pořádku, že nelítá. Zítra mám ještě pohovor, tak ho spojím asi s výletem. Jo. Hej, tak to je fajn. A kam se hlásíš, jestli se můžu zeptat, nebo... Co očekáváš? Bobínek. To by se nelíbil lítajícího... Hele, ten lítající je docela dobrý. Ale ten s tím zadkem, budu upřímnej, se mi nelíbí. Já mám
Já nemám rád mopsí narážky. Ne, já mám celkově nemám moc rád narážky na zadek. Asi totiž. Ale ten lítající je v pohodě. Toho ti uznávám. Hele, zelení, ten bude asi dobrý. On i na malém vypadá docela dobře. Tak ho zkusíme, no. Vidíme, za jak dlouho se objeví. Oni schvalují i tohodle? Já myslel, že schvalují jenom ty animovaný. Něch. Ty vole, tak to jsem očekával trochu. Zajímavější pár to. Schvalují se všechny. Tak tomu dáme chvilkou, vidíme no. Posledně to trvalo snad 12 hodin. No jo, jo. Tak uvidíme. Zeleníčko, děkuji ti za mopsíčka. Počkej. Já se tam musím na něco podívat ještě. Ty jsi to úplně tak rozdělala. Ale Polárkáč, mně se líbí všechno, co ty máš. Jo, tady jsou stíny. Tohle je docela děsivý. Je, já ho tam dám jenom takhle. Takhle ho tam dám. Zmršená verze číslo 1. Ne, je to moc hezký zelení, fakt. Děkuju moc. Jsi šikovná. Šikulka. Jej. Já jsem dneska zkoušel něco na OBSku a mezi tím tady přistál SAP novej, takže bych chtěl zpětně poděkovat Gnosis Cardiasovi za suba. Díky moc. Ať už si kdokoliv. Vítej mezi nás. Neříkej dvakrát, protože jsem ti toho zatím moc neposlal. To klidně pošli. Čau, Adame. Snipesy, vytáhl si mě z postele, abych to napsal, ale jedná se o pozice ve středním managementu logistice. Tenhle pohovor je přes Headhuntera, tak úplně přesně nevím, co od toho pohovoru čekat. Řekni si o velký peníze, jestli to je přes Headhuntera. Čau Fury. Čau Kundo. Ale... Čau Kundo, je miláček přišel. Krásný. Řekl bych si tak o 20% víc, než očekává, že dostaneš. A to z toho důvodu, že když je to přes Headhuntera, tak většinou oni stejně už platí velký peníze za toho člověka. A tudíž většinou je v pohodě, když si řekneš ještě trochu víc, než se tak jako očekává. A oni ti to dají, pravděpodobně. A když ne, tak ti to prostě nedají, řeknou ti, kolik ti dají a ty s tím budeš v pohodě nebo ne. Ale velký peníze jsou pro každého něco jiného. Pro někoho je to 20 tisíc. Pro někoho je to 50 tisíc, pro někoho je to 200 tisíc. To má každý individuální a záleží na pozici, kterou děláš. Já vím, že třeba za svoji pozici bych jinde dostal dvakrát tolik, ale zatím jinde nejsem. Zatím jsem tady s váma po večerech. Tak jo. Tak se vydáme na nějaký to hraničko. Hele, Gluma jsme včera nedohráli. Ale já jsem ho vrátil a vracím mi za něj peníze, takže to je fajn, že jsme to stihli do těch 2 hodin, až je všechno v pohodě. Jsem měl trošičku z toho, občas tak nějak nemám dobrý pocit z toho, že si říkám, jestli to mi to vrátí, protože App Store mi párkrát nevrátil třeba 8-9 stovek za nějaký aplikace, protože mi neuznal tu... že oni se tě tam ptají jako na důvod a neuznali mi ten důvod a oni z nějakého důvodu neměli povinnost mi vrátit peníze do 14 dnů a teď nevím proč, jestli to byl nějaký subscription nebo něco takového, nevím teďka.
To není důležitý. Na Steamu vrací v pohodě. Jo, hele, jako taky nemám blbou zkušenost, ale tím, že člověk nemá tu zkušenost velkou, tak je to takový, že někdy si říkáš, dopadne to? A ono to bylo vcelku rychlý a bezbolestný. Já jsem vlastně vrátil za tenhle týden 3 hry a všechny dost rychle. Já. Takže jo, takže takhle. Kde je vůbec Krafák, nevíte? Já jsem vůbec nebyl dneska na Discordu. Se tam nějak nedostal. Jen tak jako letmo jsem tam zahlít. Prachy z medniček z CSK jsem přes refundovaný hry poslal na kartu. Prachy z bedniček z CSK jsem si přes refundovaný hry poslal na kartu. Takže jsi měl peníze z těch beden přes refundovaný hry. Tomu asi nerozumím to, co myslíš s tím refundovaným, s tou refundovanou hrou. Jo, však uvidíš, krzeci, uvidíš sám. Vidíš sám, co z toho vznikne přesně. Jinak, dneska zkouška spojení. Po včerejšku si nejsem úplně jistý, jak to bude fungovat, ale jako zatím to běží a běží to asi dobře. A uvidíme, co se bude dít. Hraje se mi to moc dobře na Macu. Jediný co... Ale jako... Ono záleží víceméně, jakou máš latenci připojení. Pokud máš latenci kolem 15 a níž, tak vlastně i hry jako CSko a podobně se s tím dají hrát. Ale pokud máš víc... Hoj! Hoj! Prodal jsem na Steamu bedny, prachy mi přišly do Steam peněženky, za ty jsem si koupil hry, refundoval je a zvolil si, že to chcu na kartu. To je vychcený. To je vychcený. Děkuji za Luíče. Děkuji za Kromou. Děkuji za Miluji tě, lidičky. Zdravím, lásky moje. Čau, Blackmaile, zdravím tě, děkuji ti za Klobouk a děkuji ti za Miluji tě. A Getečko, děkuji za 20 bytíků a už jsem to pochopil, díky. Ale to mě připomnělo jednu takovou díru, kterou jsem viděl na Alze podobnou, že jsem znal lidi, kteří vzali kreditku s cashbackem a začali kupovat na Alze prostě drahé věci a pak je začali vracet, ale ty peníze si nechávali dávat v hotovosti a pak je vraceli do té kreditky, ale zbyl jim ten rozdíl, že jo, třeba těch 10%. A když si třeba koupíš mobil, já nevím, za 40 tisíc, tak těch 10% už není úplně málo. Takže jakoby občas přijdou takovýhle věci. Nepomalej, ale prostě jsem to z té zprávy nepochopil a rozhodně jsem nebyl jediný určitě. Ty vole, s váma je... Váma je pošučňáníčko. Blind guard, blind target, eliminate guards SMG. Heleď. Jak je to tady s tou hrou? Tady to dáme víc na hlas. A já si to hodím tady víc na hlas trošku. Tak. A teď. Hele, teď je tam nějaký drop. Ale ten je jenom drobnej. A je to zase dobrý. Stejně to divný, co to dělá, tomu nějak nerozumím. Explosive proximity, nechci. Tyvo, tak já si budu muset koupit něco na blind. Na blind takzvaně. Protože já nic nemám na blind. Hand silence pistol, submachine gun kill epic. To se mi hodí. Snaž si, která kreditka dává 10%. Hele, většinou taková ta, která je z nějaký promo akce. Já vím, že MOL měl takovýhle kreditky přes Rajivku. A... Teď si nespomenu, co byla ta druhá, ale vím, že jich bylo víc. No a nebo pak máš třeba Twisto a podobně, že jo? A tam máš taky cashbacky. A tam ale záleží na prodejci. Takže u některého prodejce můžeš mít 2%, u některého 3%, u některého 6%.
A taky záleží ještě, jakým způsobem nakoupíš. Takže tak. Neomezeně? To nevím. Jo, takhle, na té Alze, no tak samozřejmě na Alze pak si všimnou toho, že furt něco vracíš. A pak si tě dají na blacklist. Což se taky spoustě lidem samozřejmě stalo. Tohle je docela můj koníček, většinou to bylo omezený maximální částkou. Hele, dobrý. A ta byla dost malá. No tak ono záleží, na kolik tu kreditku máš, no. Tak většinou jí máš jako úvěr, že jo, takže jí máš pak třeba na 20, na 25 tisíc, na 30. No ale musíš s tím umět pracovat, jinak taky se může stát, že skončíš jako datel. Hele, my nemáme banán, nikdo nic neřekne. Vyplatí se RTX 3060 Ti nebo GDDR 6X za 9650. A to se doufám, kde teďko neptáš mě. To se ptáš tady tak jako do plena. Říká se do plena? Do plema? Jak se to píše? Jak se to říká? Je to jako plena? Nebo je to něco jiného? Mám kreditky teď otevřený na půl mega. Jo, ale ne jednu, že jo? Máš jich prostě 10. Jo, do pléna. Děkuju. Tak to je pak jasný. Jo. Já jsem si říkal, getečku, že by ses asi neptal mě. To by nedávalo úplně smysl. Welcome to Mumbai. We have intel that the syndicate is active. Ale dneska to nepadá zatím, tak uvidíme. This is not going to be easy. Takže koupíme zase nějakou hru. So you need to be tactical. Be careful for yourself. Tak. Kde je? Tady je penízkář, tady je safekář, tady je prodávkář. A já jsem tady vkář. A cíly je 1, 2, 3. Tohle je pohoda. Tohle teď nevím, kde přesně to je, ale teoreticky taky a tohle bude problém. Je jedno, kolik jich máš, ono jde hlavně o bonitu. No samozřejmě. Ale taky čím víc jich máš, tím větší jakoby máš úvěr, že jo? To znamená, každá další se hůř schání. To akorát, jestli se nepletu, tak Twisto. Podívej se, takovýhle hezký stín, kdyby ten Gloom včera měl, jak by to bylo hezký. Takže když jediný, co jsem slyšel, že Twisto se nebere jako kreditka klasická. Ale vím já, jak to reálně je. Takže opatrovejš a ten mi je za mnou někde. Vole, kam se vydáš? Kterým směrem, chlapče? Protože já nechci položit banán nadarmo, jak se říká. Kamaráde, ty víš, co já chci. Jo, počkej, ty chodíš tam a zpátky jenom takhle? To by mohlo být vcelku jednoduchý, no tak to zkusíme a uvidíme. Buď se to posere, nebo ne. Hele, dobrý, jsem money. Tak, tím bychom měli penízky. Banán položíš, karty osudu tím vyložíš. A přesně to se stalo. Ahoj Česmene, vítám tě. Tak, a tady v patře prodejce máme. Hey you. Potřebuji, já nemám peníze. Od té doby, co jste updateovali tu hru, jak je to pěkně na hovno. Tady není ani, ty vole, vždycky tady jsou jenom ty blindy. A když by se mi hodila, tak tu není. Ach jo. Jak mě seznám s firemními e-maily příjemně překvapil,
Tak to nemělo zase dlouhé trvání. Přepínání a nastavení účtu je trochu děs. Ty máš firemní e-mail na Seznamu? Teď myslíš jako svoji doménu? Máš svoji doménu na Seznamu? Co jsem nevěděl ani, že jde. Tralala, tralala, nemáme peníze. Ty jsi to neznám úplně přesně, ale podle mě jsou odložené platby, které dneska už umí kdekdo. Jakoby jo. Ale já o tom vím taky, prd. Budu upřímný, já jsem spíš jen tak jako... Mám s tím nějakou zkušenost. S Twistem, ač jsem mu nevěřil, tak dost pozitivní. Ty jsou vlastně, mně přijdou vůbec jako zákaznicky nejférovější. A Rajivka mně přijde absolutně nejhorší. A se zbytkem nemám zas tak hluboký zkušenosti, abych mohl říct, jestli jsou... Spíše takový neutrální všechno. Pak. Jako mail hosting. No, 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 to snad to se taky ptám, jestli má jako mail hosting. Opatrný zase, jo. Tady? Tady? Zamčeno. Zamčeno. Teď jsem dělal pro povídkový web, přemýšlel jsem o placeném, ale taky z toho může být mrtvý projekt, tak na začátku budu řešit Seznamem. OK. OK. No já vlastně, já třeba jsem si založil doménu, jakoby snipes.com, a tu mailovou doménu jsem si vložil do iCloudu a mám ji v iCloudu přímo. A to funguje úplně dost výborně. S tím jsem velmi nespokojený, já jsem z toho nadšenej, opravdu. Ty vole, nemám ani ten posraný. Dobrý. Dobrý. Hele, ani netrespasuju tady. Co si děláš, prdel? No tak to je největší pohoda. Je, a já se odsud nedostanu. Tak to není zas tak pohoda. Tady byly schody celou dobu. Česmene, nebude Glum. Gluma jsem vrátil, protože jsem měl stejně nahráno už maximum. Stejně bych si víc nenahrál. Ty vole, jsem si nevzal ani žádnou... Ty vole, teď jsem to akorát zesral. Jdem pryč. Já jsem myslel, že si tam týpka prubnu. Ty vole, a ani tady nehraje hudba. Oni to prostě posrali po tom updateu, ti říkám. Output mod, dynamic range. Prostě hraj hudbu, kámo. Ty vole, co je na tom tak těžkýho. Nejhorší dneska za mě Mbank, pak komerčka Rajivka. Hele, já jsem u komerčky momentálně a i přesto, že moc nemusím, tak mám vlastně jenom dobrou zkušenost. Ty vole. No tak já na to seru teďka, ten... Na tohle se podíváme potom. A nejdřív teda vyřešíme toho blbečka. Chudáčku, je mi tě líto, nebo máš nějakou super pobočku? Já na pobočku vůbec nechodím, pokud to nemusím udělat. Což je vtipný, protože když jsem si půjčoval peníze, tak v Airbank jsem to mohl udělat přes aplikaci. Ale nejvtipnější na tom je, že já jsem si šel do komerčky, napsal jsem jim tam, že jako chci to, v aplikaci jsem si naklikal něco. A pak, no teď to musíte jít jako podepsat k nám a tak, já říkám, ty vole, proč? Tak jsem tam přišel a mezi tím, protože já jsem tam přišel přesně na hodinu, kdy oni chtěli, abych tam přišel. A oni měli, ta ženská na té pobočce, na Smíchově někde, měla prostě tam někoho jinýho ještě a trvalo jí to strašně. A než vyřídila toho člověka přede mnou, já jsem tam čekal, tak jsem
to samý stihnul udělat v Airbank a tam jsem to rovnou podepsal a rovnou mi mě poslali peníze. Takže jsem to vyřešil a ještě mi nabídli lepší kurz. No, takže jsem to vyřešil, takže jsem přišel na tu pobočku a vlastně jsem z ní pak odešel. Protože jsem jim řekl, hele, já jsem si to založil mezi tím jinde, jako zatím, co jste tady, jako, co jsem tady na vás čekal. Vzduch, banka, i banku můžete mít rádi, přesně. Počkej, já potřebuju... Submachine kill, epic... Ty vole, je to divný bez té hudby. Je to prostě divný. Nevím, proč je to. Asi sem někdo přijde, předpokládám. Ahoj Nightmare, vítám tě. Vzduch banka je super. Jo, já k ní postupně chci jak, tak jako přejít. Ale chci to udělat tak jako postupně, než si tam vyřídím všechny věci, které potřebuju. A ono vlastně se kolikrát hodí mít dvě banky, protože oni spolu pak můžou soupeřit, když někde něco potřebuješ, tak řekneš, no tady mi to udělají líp a oni najednou, pak máš na ně jako páku. Jo, u komerčky musíš 90% věcí řešit na pobočce, na druhou stranu já jsem jednu jedinou věc řešil na pobočce, protože to jako víc jsem se zapotil, když jsem teďka řešil ten portál občana, protože jsem se nemohl dostat do datové schránky, protože jsem měl ten úplně původní přístup přes nějaký to jejich heslo, který mi prostě dali někde v roce nežer chleba, prostě nazdílili mi nějaký heslo na nějakým papíru. Tady je všechno zamčený. A ten cíl je kde? Tamhle. Takže cíl je dole. Mám komerčku 10 let a byl jsem tam jen na začátku. No já jsem tam vlastně byl 3x. A ano, zase hraju Hitmana. Protože si nepřišel dřív, abys mi dal nějaký nápad. Ty vole, jak se dostanu skrz dveře, který... Já nemůžu to. Dobrý večer, přátelé. Čau, Coffee Guy, čau, já tě vítám. Ještě jednou takhle oficiálně, osifiálně. Díky moc za úžasných 400 blitíků. A to mi připomíná, já jsem dneska chtěl udělat... Pardon. Já jsem dneska chtěl udělat top blitíkaře nahoře do meníčka. A... Nestihl jsem to, protože jsem ty vole zůstal v posraní zácpě na náplavce. Já jsem byl doslova asi tak 100 metrů od baráku, asi tak 3/4 hodiny jsem tam ještě stál ty vole. Protože ty vole vyjebaná Praha. A díky tomu jsem to nestihl, ale to s tebou Coffee Guy nemá nic společného, děkuju moc a já až to tam přidám pozejtří, tak tím pádem budeme mít top blitíkaře a tím se stává Cofeguj 98.
Mám českou spořitelnu a na ty základní funkce to stačí. Počkej, ale česká... Je to... Nepřeváděli teďka českou spořitelnu na něco? Ne, to byla Equa? Equu převáděli do... Ty vole, tak teď nevím. Něco převáděli někam a já nevím co kam. A asi je to vlastně jedno ve výsledku. Ani náhodou. Přes 3 roky mám ČSO. Pojďme ty vole udělat review všech bank tady. Přes 3 roky mám ČSOB, private banking a můžu říct si, že jsem ten lepší přístup nenašel. OK. A tak to je taky zajímavá informace. Hele. Tohle jsem přesně potřeboval. Dobré. Tak a cíl je někde tamhle. Na základní funkce stačí jakákoliv banka. Hele, já si třeba banku vybírám podle aplikace. Jo, může to znít debilně, ale je to tak? Je to prostě tak a je mi to hrozně jedno. Jako Airbank má ségra a hodně si to chválí, až skončí G2 účet u KB, tak tam... Ty máš taky G2 účet? Ty vole, já ho mám taky, studentský účet, ty vole, pro děti. Dostal jsem k tomu repráček, k tomu založení. G2 účet. Tak, jak já se k němu dostanu, k fešákovi? Tady je. Já bych potřeboval tady něco. You there? Someone needs to be taught some fucking manners. To asi není úplně ten postup, který jsem chtěl. To nezní vůbec debilně, mám to stejně. Jo. Airbank má nejlepší apku vůbec, proto tam chci přejít, ale jako před 10 lety nikdo aplikace neřešil. Jo, je to pravda, ale jako podle mě Komerčka vůbec nemá špatný aplikace. Navíc má aplikaci i na tablet a ta mně přijde lepší než web, tudíž tu používám nejvíc. A tu Airbank nemá a trochu mě to trápí, ale je to taková jako věc, přes kterou se asi dá jako přejít. A Airbank vlastně koupila Moneta, že jo? Takže kdo ví, co se s tím stane, ale uvidíme. Kde jsou ty doby, kdy mi bylo 26? Komerčka to má fajn, web stojí za piču. No ale oni teďka šlapou do té aplikace, jak mají všude teďka ty billboardy. Nevím, ty to asi nevidíš, Kofigaj, ale po celý Praze má Komerčka teďka billboardy prostě o nějaký apce a tak. Takže oni do toho podle mě teďka docela dost šlapou. Komerčka měla pěkný aplikace, teď poslední velký změně je celkem šroperý, co podal na Javě. No. Mě u nich nejvíc dalo to přihlášení vždycky, protože oni to měli tak zabezpečení, že to bylo úplně jako na palici. Ale... Ale teď už je to docela dobrý celkově, co jsou ty KB klíče a tyhle ty věci, tak to nějakým způsobem funguje. Běž do řiti. Ty vole, musíš teď telefonovat? Je to nutný? It's about the heater for the meditation in the quad but fall. Ne, nedělám si srandu, chtěl jsem říct z menšin, ale oni by nás mohli sežrat, už by šli na nás. Byly jsou tam nějaký obálky, nebo co si kam můžeš odkládat prachy, nebo co, to mi přijde super. Jo, ale apku mají dobrou, ona je hlavně hrozně taková customer friendly a dají ti dopředu vědět, že třeba, hele, tady si možná zapomněl tohleto poslat, tak to pošli, ať nemáš problém, nebo tak. Víš, a jiný banky ty ti prostě řeknou, no tady jste tohle neposlal, takže nám dlužíte 3x tolik a to. A prostě jsou takový jako nezákaznický. A tato mně přijde, že je taková jako, že ti vždycky dá dopředu vědět, co se jako děje, nebo
tady teďka nabízíme tohle, tak ti o tom chceme dát vědět. A není to takový, necítíš z toho ten tvrdý prodej tolik, jako u jiných. Samozřejmě, že on tam jakoby je, ten prodej, ale... Všimnul jsi mě? Budeš za mnou? Dobrý. Mně by se líbilo, když bych se dostal do toho vlaku, abych ho mohl odpálit z něj. Ty vole, abych na něj mohl hodit tuhletu věc totiž. Je někdo v tom vlaku, jedna uklízečka. Nikdo to neslyšel, ty vole? To mě sere, ta apka T-Mobile, ti tam visí, že nemáš zaplacený telefon, a ne, že by ti to hodilo notifikaci, ne vole, přijde ti SMS po dvou týdnech, že jsi to nes... A to je ale přesně ono. To je přesně, to jsou ty firmy, ne pro zákaznický. Já třeba, když jsem ukončoval internet u Outučka, tak jsem ho ukončoval na třikrát, protože jsou to úplný kreténi. Počkej, a to bude accident kill, takže to nemusím dělat tím SMGčkem. Spadne to vůbec na něj, ty vole? My queen, we have received a summoning by the god of man. It seems someone is... No! Jo, spadlo to na něj. Well done, 47. Je nějaký zadní východ? Co sadím, že běží dovnitř už dávno. A teď se dá vylíst oknem. Pohodka. Čus. Auto je nejhorší firma na světě. Pak, přijde ti? Jako já s nima nemám vůbec žádnou dobrou zkušenost. Jako doslova vůbec žádnou. Měl jsem od nich dvakrát internet, telefon naštěstí nikdy, ale třeba i přepsání toho internetu, fakt jako strašný. Strašný voser, voprus, všechno je problém. Ty vole, když mi vypadávalo to jejich ADSLko, který teda na druhou stranu, když jsem viděl na té střeše, po kterých drátech to běží, těch telefoních, tak jsem si říkal, jestli je vůbec možný, že to funguje, protože mě to přišlo jako kouzlo. Ty zežloutý, přetahaný dráty, ty vole, s větníkama, který tady vedli pod půdou, kde bylo asi 200 stupňů, tyjo. Děcka, to musíte vidět. Cože, kdo ti volá 3 měsíce, že máš přijít na banku, že je to urgentní, a pak tam dorazíš a ten bankéř na tebe čumí. Nakonec ti, protože dnes to furt posouvá, chce nabídnout nějakou sračku. Jo, jo, dneska mi volala paní z Alzy. A říká, no, tady ten produkt, končí vám tam záruka. Tak si nechcete prodloužit záruku? A říkám, no, já jsem ten produkt už jako dávno ztratil, a už ho nemám. A tak to není co prodlužovat. Bifidus acti regularis. Right. Tak a teď jak moc daleko ho od... Jo, dobrý. Všimne si ty mrtvole nebo ne? Já možná radši počkám. On se pak otočí a všimne si, se vsadím. Jo. Oh my god. Someone is hurt. Hey, are you okay there? Oh,
you're alive. Listen, stay put, okay? I'm gonna get some help. Hey, please, someone help me. Hey, I really need some help here. Hey, what's up, man? What's going on? Nevím, auto mám asi 20 let a je pravda, že jsem s nima nikdy nic neřešil. No právě proto. Hey, I'll have a look. You better not be over exaggerating. Anyone there? Someone's been down. And it's really bad, I think. Fuh. Hey, wake up. Hele, tak tři odpolovat tady nebudu. To zas ne. Can you ID the bastard? Might make it easier. Didn't see who did it. Jakoby na tři nepůjdu. Anyone copy? Oni půjdou nahoru, co? Still looking. No sign of any perp. To je vchod Renault. Ty vole. A proč jsou tady ty lepky? To jsou bývalí zaměstnanci. Ty vole, jsem docela posranej, protože... Dobrý. Dobrý. Dobrý, oni jdou dolů. Ježíš, počkej, běž dovnitř. Tak, dej mi peníze a jdu pryč. Ty vole, to dopadlo překvapivě velmi dobře. Akorát jsem vůbec nezabil ten cíl, který jsem měl zabít. Stávající zaměstnanci? Ty vole. Jako já vím, že Renaulty nedělají žádný fančmekři. Což mi připomnělo takovýto skvělý video, jak se vyrábějí ty dáče, jak tam ten týpek u té kontroly. Tam zkoušejí otvírat a zavírat ty dveře a když to prostě nejde dovřít, tak prostě veme kladivo gumový, párkrát do toho majzne kladivem a najednou to jde zavřít a je to dobrý. Tady se na žádnou německou přesnost úplně nehraje. Je, tyhle mě poznají. A oni mě hledají. Dobrý, jak se jdem podívat tamhle na to, oni se mezi tím uklidnějí. Přijde mi, že žádný operátor není mega skvělý, ale T-Mobile mi přijde nejmín na píču. Já mám s T-Mobilem nejlepší zkušenosti, i přesto, že jsem měl Vodafone fakt dlouho, tak vlastně ve výsledku ten T-Mobile, s těma lidma se mi nejlíp komunikovalo. A vlastně o čem jako jiným to je? O cenách, o nějaký komunikaci, když potřebuješ s někým mluvit, tak chceš, aby ty lidi nebyli úplně dementi. Aby tebou nepohrdali ideálně, aby tě nebrali jako číslo. A to mi přijde, že u nich docela funguje. Když ono dneska, jako když jsou ty operátoři tři, tak oni se stejně tak jako přehazujou. A ve výsledku T-Mobile má polovinu vysílačů u Outučka, protože ty jsou největší. Ale to tě nemusí zajímat jako zákazníka samozřejmě. Zamí? Jo? Neseru tě? Škod, jo? Takhle, takhle. Ty vole, on se hejbe. Uuu, to bylo těsný. Běž si po svej. Hej, Šáre, how the hell are you? Ty taky můžeš polibit koleno. What? Dobrý. A v klidu. Tak, kam on čel? Tady. Přes mošt. Pokrytí. Hele, my jsme teďka byli právě na tý... na tom bydlení v tom lese. A vtipný bylo, že jediný, kdo tam měl pokrytí, byl Vodafone. Což mě překvapilo, protože já jsem si myslel, že oni to mají jako nejhorší. Počkej, a kde on je ten cíl? Ty vole, tenhle ne! Ty vole, kolem něj jsou vždycky nějaký lidi. 5G v popicách, to už je fakt něco. No ale tak to víš, že jo? Ale to je proto, že to taháte z Brna ještě, podle mě. No nicméně, ani jeden z nás jsme neměli s Terkou signál. Protože ona měla O2 a já měl T-Mobile. A byl tam jenom Vodafone.
Ale zase tam byl aspoň klid. Tak, a já potřebuju... Tyba, proč jsem neodpálil ty gardy tam? To jsem jako neudělal, proč? 5G má hrozně malej dosah. Já vím, že 5G má malej dosah, ale ty vysílače celkově okolo těch velkých měst tak jsou silný a střílejí na všechny strany, že jo? Protože střílejí mezi sebou. A... Já nevím, jestli... Upřímně nevím, jestli telefonní signál jde vždycky vzduchem. Jo, když se dostaneš na ten vysílač, jestli to pak jde dolů a jde to třeba kabelem, nějakým, optickým nebo něčím, nevím. Nebo jestli to jde vždycky jenom vzduchem, to nevím. To se přiznám, to je vyšší dívčí. Který z vás? Zase tohle ten samej? On se zrovna otočí, když vyleze, co? To nebudu riskovat, asi? Ne, mu to trvá, on jde až teď. OK. To ale znamená, že teď by mohl přijít on. Právě on je pozná, on je nesmí vidět. Na jedné straně T-Mobile Auto, na druhý Vodafone a my jsme mezi tím. Hele. Krásná práce. Přijde za 3, 2, 1. Zavři dveře. Excellent work, 47. You've spread fear within the syndicate. Ne, jak jako je fajn, že v údolí máte takovýhle dobrý signál. Počkej, Kofiga, jak jsi říkal, že tam máte internet? Ty máš docela dobrý připojení, ne? Nějaký místní postikovatel. Jo, ale tamhle běhá. Ale já jdu šundat ty blbečky ještě. Co ty, už to víte? Ještě ne. Ale už tam investiguješ něco? Ne. Je ti to jedno. OK. Mobilní je sítě logicky v zemi, jelikož je přímo spojená s internetem. Fakt? To já třeba vůbec nevím, jak tohle funguje. Jestli to jde třeba nějakou optikou, jakmile to chytne prostě vysílač. Jako dávalo by to smysl, logicky. Ale třeba, nevím, třeba není důvod, proč to dělat, nevím, nevím. Teď jako přemýšlím tak jako zbytečně úplně možná. Tak, chlapci. Vy máte jasný... Někdo něco tady? Nebo bude klid? Dobrý. Máme... 3 ze 3. Tady jsou takový nejvíc uklizený tady. A jsou dva navíc. Tady je optika, já mám teda vzduch, protože mám starý barák, nemám rozvody. Navíc budou pro letos upgradeovat infrastrukturu, tak možná přejdu na optiku. OK. Tak to je hodně fajn, jestli jako u vás máte optiku. Protože je to už pak jedno, jestli seš v Popicích nebo v Praze. Když máš optiku. No, můj táta má právě firmu na internet a teďka právě taky investují hodně do infrastruktury a dávají optiku prostě kam můžou. Kdekoliv rozkopou silnici, tak tam rve optický kabely, protože ví, že se mu to vyplatí. A tak si koupili prostě nějakou svářečku úplně brutální a takovýhle šílenosti. A tak jako asi se to fakt vyplácí. Asi to fakt funguje dobře. Ty vole, on ještě pozná tenhle ten. A to asi vyřeším velmi jednoduchou cestou. Potřeboval bych se dostat. Záchody? Ne, děkuji.
Tamhle kolem toho týpka jít vůbec nemusím. V městě máš hrozně moc jiné infrastruktury a hrozně náročný to tam nacpat. No ale zase tam velká šance třeba v Praze, víš jak často se kope v Praze, ty vole. To je neskutečný. To je jako, jestli máš někde příležitost dát někam kabely, tak je to v Praze, protože ty vole, tolik děr jsem v životě neviděl. Jo počkej, tady je, já jsem zapomněl. Tady a někam nahoru. Máme optiku zavedenou do od silnice k vratům, ale těch dalších 60 metrů už bohužel ne. No ale oni ti k těm vratům, jak máš rozvaděč, tak oni jsou schopní ti tam dát jednotku a potom teď už si potáhneš normální klasický kabel, ne? Tak to je jak krafák, že jo, ten to taky měl 4 roky někde 100 metrů od baráku. A teprve až potom přišlo něco zajímavějšího. Hele a tohleto... Proximity, Semtex demo. Tak já zkusím tohle. Jo, a já to můžu legálně položit? Aniž bych rozrušil nějaký lidi? Mi skoro až nechce věřit. Jak říkám, v popicích už je tak dlouho, že je zastarala. Ona může být zastarala optika? 70 metrů obyčejným kabelem je na prd. Jo, to je pravda no, že by to bych chtělo by to nějakýho malého poskytovatele, co by ti to třeba jakoby svařil, odvedl do baráku, on by si tam udělal internet na to, nebo něco takového. Ty rychlosti jsou úplně jinde. Aha, fakt jo. Tak to je rychlost světla vždycky, ne? Nebo ne? Já bych potřeboval vyzkoušet. Jestli když to tady položím, jestli to bude mít jako nějaký problém s lidma. Druhou už si nekoupím. Nevím, jestli je to jako bude srát tohle. Jako zase, když to položím já, bude jim to vadit? Ne, já na to seru, já to prostě po něm pak mrsknu. Odpalím to na dálku. A zdrhnu tamhle. A tam je exit někde, ne? Tady. Já tam nemůžu do exitu, nebo jenom mi to ukazuje. Jo, dobrý. No. Takže ten týpek je někde tamhle a fláká se tam. Navíc poptávka je daleko větší než před 10 lety. To je pravda. To je pravda. Protože jako dneska tu optiku... Ty vole, co já bych dal za optiku tady? Což mi připomíná, že to dneska ještě nevypadlo. Ještě jsem jim nepsal. Já jsem totiž váhal zapnout stream, volat s podporou, myslím si, že to bylo v celku jasný. Pojď sem, ale už sem jde. Chvilku mu to asi potrvá, ale on sem přijde. Bude teď dělat šaška. My teda máme starou O2 optiku v celém městě, ale teď to tam tahá Cetin. Jo, tak Cetin je známej no, tím, že... Že ten jako hodně investuje do těch infrastruktur. Ale tak jako. Oni si tě zase zaháčko a ty pak u nich. Já třeba nevím. Nevím, kolik stojí optika vůbec. Optický internet Praha. A to sice jo, tam je to složitější, mám jakoby víc vláken třeba a tak. Já se to učili na škole. Tyhle, my jsme se to taky učili na škole a opravdu nevím. Optický internet bez závazku. A jedovidové, vícevidové a tak dále. Ak máš taky rychlejší optodekodéry. A jo, jasně, jo, to chápu. To dává asi smysl. Já chci optický internet bez závazku.
Chceme to, na penzi, pro rodinu, bez kompromisů, nejrychlejší. Vole, já chci vidět, kolik stojí optika. Optigon! To říká, to jste jenom nazvali ten tarif, aby to vypadalo, že to je optika. 700 měsíčně gigabyte za vteřinu. Nevěřím, že nabízíte za 7 kil giga za vteřinu. Wi-Fi hotspoty. Optilan. Služby v bytových domech optickým vláknem. Služby v bytových domech s moderními sítěmi. 700 korun měsíčně? To mi přijde dost levný. 1 gigabyte. A to je 1.1, to znamená, že to jsou vlastně 2 gigabyty. Protože to je 1.1. Optika je obecně strašně levná. Ty vole, proč ji nemám? Podívej se na LAN, 30, 500 měsíčně. No počkej, tak když si dám... Chtěj to. Jo, tady nemůžu zjistit jakože dostupnost. Tohle mě nebaví. Tak nic, no. Tady nabízí jenom Wi-Fi. Wi-Fi? Jak jako Wi-Fi? Spíše jako ADSL-ko na a VDSL-ko, ne? Jako většinou v těch menších městech se to jede vzduchem. Přes mikrovlny. Můžeš už přijít, ty jantary vole, kam zas tam jdeš? Já potřebuji tě odpálit tam, kde je to bezpečný. Co se ty zvracíš vole, nebo co, co je ti? Máš nějaký problém v životě? Nic tam mě, on fakt bleje. Ten formulář mi připomněl dneska platební bránu. Nikde neměli cenník žádné podrobnosti a všude jen poptávkový formulář. No jasně, oni si chtějí s tebou pokecat a chtějí ti udělat individuální nabídku, aby viděli, jestli to dává smysl, že jo? To je taková klasika úplná. Jsi sem? Jo. Konečně. Finally. Ty tam nejdeš? Ty mě neser. Ty vás já se potřebuji neprozradit ideálně. Teď nevím, jak to je tady. Normální 2,4 GHz Wi-Fi spoje na APčko. Jo, tak to chápu. Ty vole, tak tamhle se netr... Kam zas jdeš, vole? Jseš jebnutej? Čekaj, on jako změnil skripty a... Čumíš, co? Já tady dělám parkour. OK, dobrý, co? Stylovka. Když zase zvracet? Čedeš Blade? To už jde zase Blade. Ty zalez dovnitř. Potřebuji soukromí trochu. Kamo, ono ho to nezabilo. Ono ho to nezabilo. Ono ho to... Ty vole, co to bylo za explosiv, jsem idiot? Že to byla zase jenom nějaká, vole, strašící. Ono ho to prostě neoddělalo. Nevím jak, nevím proč, ale prostě to neudělalo. Ty vole, nesnáším tu mapu s hodně lidma, to je vždycky ty vole špatný znamení.
Ne, nechte mě bejt. Jdu pryč. Nelíbí se, jak se ke mně chováte tady. Jo. Mhm. Jo, to je taková ta anténa, takový to Ubiquiti. Takový ty malinký anténky, většinou bílý, plastový, že jo, co někam střílej, prostě mířej. A mají přenos, já nevím, 300, 400, něco takovýho. A to většinou stačí, jenom prostě blbý je, že když přijde blbý počasí, tak ten internet může být nestabilní, no. Nebo třeba stromy, když začnou, nevím, zarůstat a najednou, tak to může být prostě problém. Mám balkon na sokna, nemám přímo viditelnost maximálně pro lizačku před barákem. Musel by si zdát konzoli na střechu. Ty vole, co tady dneska, vole, hrotíme za internetový bankovní šílenosti. Jsem myslel, že si tady půjdu normálně pokecat s kamarádama. Tady, vole, úplně IT keci. Zelení už tady radši nic nepíše, ty jo. Tak. Jo, chci si koupit další, vole. Předtím pičovina nefungovala. Jo, budu jich potřeba ještě mnoho. Tak. Ten týpek prostě tam pořád chodí Blade. Tím pádem mi to trochu zjednodušuje, ale zároveň mi to tolik nezjednodušuje. Tedy zase sem? Ty jsi měl se mnou problém, to vím. OK, tak tohle je trošku problém. Hele, Starlink je dobrý. My jsme ho v práci chvilku měli. Ale on je taky nestabilní. Prostě jakmile uteče družice, tak máš smůlu. V tu chvíli jsi jako nahranej. Ale jako rozhodně je to vizuálně zajímavý a je to rychlý. Ale může to být problém, no. Tyhle, tady se mi nelíbí. Tady se mi nelíbí. Tady se mi vůbec nelíbí. A on chodí tam a zpátky. To znamená, jinde se asi moc nepomůžu. Já dneska píšu jako, ale úplně totální retard. Ty vole, jako figaj, včera to bylo horší. Včera to fakt bylo horší. Tady neproběhnu, co? Já když budu zdrhat, tak tady mám smůlu. Ty vole, já jsem úplně vycákanej z toho, od té doby, co ta hra nejde vypnout, tak jsem úplně nasranej. Do psí díry. No, a teď přesně bych to potřeboval vypnout. No, a teď je to přesně v hajzlu. Po třech hodinách, ty vole, hraní. Nic, jdem vyzkoušet novou feature, kterou jsem si nainstaloval a pravděpodobně nefunguje. No, ono, když tu hru vypneš, tak přijdeš o veškerý progres v té hře. A nejenom o tu misi jako takovou, ale přijdeš o všechny peníze, který jsi vydělal. Přijdeš o všechny zbraně, který jsi tam nechal. Takže ty legendárky, který jsi tam nazbíral a odnes na tu misi, tak o ty přijdeš. Přijdeš o všechny tooly, který máš v baráku v krabici. Takže to je pěkně na hovno. Jde to vypnout, ale bolí to. Je to za vysokou cenu. Takže. Network. Já to teda vyzkouším teďka. Buď to bude fungovat, nebo to prostě fungovat nebude. Stejně jiná cesta není. View rules. A teď já potřebuju vypnout internet
pro jednu jedinou aplikaci a to je Nvidia GeForce, protože nechci vypnout stream. Protože já jsem si minule vyzkoušel, že když vytáhnu kabel, tak se dostanu zpátky do menu a jsem v pohodě. A k tomu, aby to fungovalo, tak já potřebuju povolený tady tyhle ty filtry, to by mělo fungovat. A... bloknu tady to připojení. Bloknu tady to připojení. A bloknu tady to připojení. Teď otázka, jestli to projeví hned. Ne, zatím to funguje. Ale ono to pak nějak přestalo. Já když jsem to vypnul. Ne, furt to funguje. Co včera byla zelení? Jo, včera byla zelení, taky trošičku, jo. Ty vole, minule jak byla opilá, to bylo nejlepší, to mě bavilo nejvíc. To bylo tak moc prima.